Elektrické holící strojky jsou poměrně oblíbené. Často je to proto, že se dají používat na sucho. Není tak potřeba mít mokrou tvář pokrytou vrstvou holícího gelu. Jak ale planžetový strojek správně používat, abyste zabránili podráždění a dobře oholili všechny vousy? Pokud si koupíte planžetový holící strojek, je potřeba myslet na to, že se budete muset holit častěji. Ideální doba je jednou za 2 až 3 dny. S delšími vousy si strojek neporadí moc dobře, některá místa je pak nutné přejet strojkem vícekrát a to může vést k podráždění pokožky. Planžetovým holícím strojkem dělejte svislé pohyby, ideálně proti směru růstu vousů, a k pokožce ho vždycky přikládejte pod úhlem 90 stupňů. Jedině tak oholíte co nejvíce vousů jedním tahem. Pokud to strojek umožňuje, pro oblasti pod krkem a jiné špatně dostupné oblasti použijte možnost uzamknutí hlavy holícího strojku v určité poloze. Budete tak mít hlavu strojku fixovanou pod potřebným úhlem, aby holení bylo efektivní. V případě suchého holení doporučujeme holit vždycky tvář dříve, než si ji umyjete. A pokožku se snažte držet napnutou. Jenom tak dosáhnete požadované hladké tváře dostatečně rychle. U mokrého holení je potřeba myslet na to, abyste strojek po každém použití pečlivě vyčistili a nechali volně oschnout.